Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 571. videa z webu kdetosakra.cz. Dneska nás čeká dalších 5 náhodných míst po celé České republice. Tohle bych řekl, že by mohla být Morava. Tak schválně. Stopka, dobrý. Asi sem. Jo, ta silnice nevypadá špatně, to by mohlo být fajn. Jižní Morava, fajn. Jihomoravský kraj. Problém je, že ten je docela velký, takže moc nám to nepomohlo zatím. Ale lokalitu máme. Obec se jmenuje Křepice. Přiznám se, že Křepice neznám. Pokud následuje někdo z Křepic, tak se mu omlouvám. Určitě to vypadalo jako pěkná obec. Ale já prostě nevím, kde Křepice hledat. Není to úplně velké město, jestli to je vůbec město. To, co se tam rýsovalo na obzoru. A my se blížíme k zastávce, no tak to mi... to je mi k ničemu. Nikolčice. Že by Nikolčice? No jasně, Nikolčice. Akorát, že tady už se to začíná jako lehce zvedat. A cedule, dobrý. Kyjov, Šidbořice, dobrý. Ale 39 km do Kyjova. To bacha. To není úplně dobrý. Takže moment, začneme u toho, co víme. Kyjov, 39 km, 381. Šidbořice. 381, to je tady. A Nikolčice, Křepice, dobrý. Kdybych se vydal na druhou stranu z Křepic, tak bych už křižoval D2. A tady je odbočka na Šidbořice. Tak, budeme tady. Je to myslím u hospody. Tady mají slepou, ta vede k... hřišti. Tohle bude ta hospoda. Takže jsme někde tady. Křepice, okres Břeclav. Mají tam býka nebo zubra, těžko říct. 13 obyvatel. Tak, tohle by spíš naopak mohly být Čechy, podle mého názoru. Co to tam je? Tak buď to levandule, nebo... fotovoltaické panely. Myslím si, že to spíš bude to druhé. Zkusíme se vydat tudy. Což nebyl dobrý nápad. Dobře, beru zpátky. Se asi vydáme tímhle směrem. To je evidentně jediná možnost. Ale máme hlavní. To je dobrý. Si tudy. Honětice, a jsou to fotovoltaické panely. Tak ani Honětice nevím, kde jsou. Kdyby mi někdo řekl, najdi Honětice, tak bych si asi docela vylámal zuby. Hoštice. Jako ty Hoštice uvolně. To ne, ne.
to bude asi jenom schoda jmén. Tak opouštíme Hoštice. Z Honitic do Hoštic. Cedule žádná zatím. Silnice pokračuje, to je výhoda. Pořád si udržuje asfalt. Člověk se musí umět radovat i z malých radostí. A co pak je tohle? Litenčice, to už mi něco říká. Akorát, že nevím kde. Cedule, výborně. Nítkovice Střílky! Hele, no tak to teda nejsou vůbec Čechy, to je Morava. Že Střílky jsou tady na 50. u Buchlovských kopců. Tady. Střílky 7. Morkovice Slížany. Honětice, Hoštice, Morkovice Slížany. To znamená, odbočka na Lísky bude tady. My jsme v Litenčicích. Tady bude hospoda, takhle na Štorc. To se docela dobře pozná. Dejme tomu. Asi jo, asi jsem spíš tady. Jo. Honětice, okres Kroměříž. Relativně blízko té první lokality, ale teda beru zpátky, že mi to připomínalo Čechy. Tak. Do kopce nepojedeme. 100% ne. Vydáme se hezky dolů. Budeme křižovat železnici, ale teda myslím si, že to nebude... Elektrifikovaná jednokolejná. Takových je 12 do tuctu. Zvlášť v České republice, která má tu železniční síť opravdu hodně hustou. Schválně jsem se nedíval na číslo mostu, protože to bude jenom nějaká třetí třída. Hele, Ostrava Frýdek Místek 400... Ty brďo. To si netroufám odhadovat. Dobrý, jsme teda dost pravděpodobně na nějaký významný silnici. Tohle by klidně mohla být první třída. Tím pádem Ostrava, Frýdek, Místek. Už nás jsme na 56. Docela sedělo. Teď bych potřeboval zjistit, jak se to tady jmenuje. 483. OK. Struží. Že to není první třída. 483. Frenštát pod Radhoště máme tady. 483. A Kunčice pod... Tyjo, to vůbec nevím. Ondřejníkem. Dobře, děkuju za nápovědu. A já je mám tímhle směrem. To znamená, že ty, že se to jmenuje Pstruží. Myslím, že bude někde tady. No, jsem nechtěl úplně kliknout, ale... Ale jsme na 483. Ta není tak dlouhá. Dobře. Já si asi budu muset zjistit, kde jsme. Že bez toho se nehnu. A Pstruží jsem tam nikde neviděl. Moment! My jsme na 56. Teda, moment, 57. Blbnu. Tady. Pstruží. OK.
Ne, jsme na 483. Tady je odbočka na Pstruží, u které jsme byli, ano. A tady bychom se napojovali na 56. Fajn, dobrý. Tak to už dává smysl. Já se asi možná vrátím k té odbočce na Pstruží. Tak, to bude asi ono. Jsme tam. Pstruží, okres Frýdek Místek. No. Tak nakonec to u té 56 bylo, akorát jinde, než jsem si myslel. Dobrý. Dej přednost, viděl jsem ji tam. Nějaká hospoda? Podbrdská. To by znamenalo, že jsme někde pod Brdy. Velmi pravděpodobně. Těně. Mrknu se si v okolí Brd. No i když Brdy jsou velký, to je jako... Těně! Já jsem našel těně. Tak, tady byla ta hospoda, my jsme někde tady, je tady hřiště. Úplně jako nevypadá jako hřiště. Ani ta silnice tady takhle nevede. Dobře, tak já se asi vrátím k hospodě. A tady je hřiště, tak jsme tady. A je tady i křížek. Křížek tady teda nevidím, ale jinak to vypadá docela dobře. Těně, okres Rokycany. No, ale evidentně se tam těžilo, podle znaku. No a my jdeme do posledního kola. To by mohlo být něco většího. Radnice, hned vedle paneláky. To tipuju na divoký sever. Cedule. To nepřečtu. No, těch paneláků je tady relativně dost. KSSLK nádraží. To mi teda zatím nic neřeklo. Jablonec nad Nisou. Dobrý, to už něco znamená. Teď ještě zjistit, kde jsme. Liberec Turnov. Liberec a Turnov jedním směrem a Jablonec byl opačným. Rychnov u Jablonce nad Nisou. Kde mají obecní úřad? Ho nevidím nikde. Městské muzeum. Dá se, že ne. No a tady už stejně bude ta obec skončit, takže snad bychom se mohli dostat k ceduli. Rychno. Rychnov u Jablonce nad Nisou. No takže jsme tady. Teď mi ještě řekněte, kudy my jsme jeli. Já se teda vrátím zpátky. Protože teda překvapuje mě, že jsem neviděl nikde na mapě ten obecní úřad tu radnici. Tady je řeka. Nebo dejme tomu potok.
To je tohle. Nebo tady. Ale spíš tady. Upřímně řečeno, zatím se mi to nedaří nějak lokalizovat. Bychom možná mohli být někde tady. Ale městské muzeum, městský úřad. Ale to neodpovídá tomu, jak to tam bylo orientované. Odbočka na Friedstein. To vůbec nevidím nikde. Kokonín, jaký dobrý název. Nebo Košovy bych potřeboval. Tyjo. Tady to křižuju poměrně tupým úhlem. Jak kdybych byl tady teď? Budu tady mít benzínku po pravý ruce? Budu, tak to je jasný. Dobrý, uf. Tak kudy já jsem to teda jel? Tady po té hlavní. OK. Dobře, no. Jo, tam bylo asi to náměstí. Tohle byla ta první voda, kterou jsem... Ne, já jsem musel jet tady tudy. Ano, tady tudy jsem to přejel, tady jsem se otočil. Jo, a tady bylo, jo, ta byla ta radnice. Dobrý. Rychnov u Jablonce nad Nisou, wow. No, tak teda, až budou děti v Rychnově u Jablonce nad Nisou ve výtvarné výchově kreslit znak obce, tak jako hodně štěstí. Skoro 3000 obyvatel, no tak to poslední kolo nám to docela protáhlo. Ale 18 minut, to není špatný čas. Mimochodem Lukáš s Májou se asi díky tomu poslednímu kolu stihli v klidu nasnídat, protože oni sledují ta videa pravidelně u snídaně, jak jsem se dozvěděl, tak aspoň neměli žádný spěch. Samozřejmě zdravím oba dva a odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Vám všem děkuji za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.